Nazdar, psychopati. Nazdar. Ale na začátku bych chtěl říct, že opět mě drží brutální rýma, dokonce dneska nejdu ani do práce. Každopádně jsem už vlastně se domluvil s Pavlosem na takový speciální, protože apríl je jednou v roce, challenge-os, to jsou takzvané toxic. Znáš to, ty bombony? Jo, znám to moc dobře. Ale napadlo mě, jinak jsme teda ustanovili městečka, že vlastně dáme hercům ochutnat, nebo ať si vyberou. No a kdo uhádne příchuť třeba alkoholu, to by je mohlo namotivovat, tak samozřejmě dostanou nějaký ceny. Jinak už jde skupinka Meissneros a spol. Sledujte to, jelikož jeho fanoušci mušli koupit, teda i s Meissnerosem, protože zřejmě nejsou plnoletí, co? Klasický Vajnos. Hele, jinak se teda chci ještě vyjádřit, nebo vlastně Pavlos ke včerejší akci diskotéce. A to možná řekneme po cestě. Čus, mládeži, natáčím, jestli vám to nevadí. Tak, vy jste kdo, chlapáci? A vy jste šli s Meissnerosem, abyste mu koupili takzvaný Vajnos. Jinak včera jsi byl na diskotéce. Kde? Já nevím. Ty nevíš, že jsi byl na diskotéce? Kleci. A přišel jsem o rifle. Jak je to možné? Co se stalo? No, protože jsem tancoval tak rychle, že mi začali hořet na mě. Jo? Jo, já ti ukážu. A víš, že tam máš opět zákaz vstupu? Já nevím, protože jsi tam tropil takové... Počkej. Ty nevíš, co jsi tam dělal? Fakt nevíš, co jsi tam dělal? Můžeš malinko nastínit? Bylo to tak závadný. Samozřejmě jsem kouřil, to je jasný. No, to ne. Ne, nic. Samozřejmě. Tam se nesmí kouřit. No, výborně, výborně. Ale kdo tam teda všechno je? Liboros, Maruška a její syn. Jo, protože mi dneska volal Liboros, že jsi na Marušku vytáhl nůž a budeš vykázán z karavanu. Už je dobrý. A vytáhl jsi na ní nůž? Cože? Vytáhl jsi na ní nůž? Ale které je. Ne, a vytáhl nebo ne? No, půjdem se na to zeptat, jo, protože my tady máme vymyšlenou takovou challenge, hele. Já. No počkej, já. To zatím si jako já, vole. Ještě jsi nevyhrál. A uvidíme, jestli jsi fakt na ní vytáhnu už. Tak si myslím, že asi pojedeme do prdele. Že žádnou, vole, challenge ani dělat nebudeme. Tak, hele, prosím tě, můžu tě poprosit, vezmeme tohle. Vezmeme teda dva Vajnosy, kdyby se toho chtěla zúčastnit i Maruška. Tak, to je všechno. Máš mobil? Včera jsem ti večer dával pak mobil. Máš mobil? Ne, mám u tebe. Ne, já jsem ti večer dával. Takže jsi ztratil opět mobil? Ne, mám u tebe. Jak to, že máš u mě? Že jsem ho dával k tobě nabíjet. No, a večer jsem tady byl a dával jsem ti ho v noci. Jo, kolik hodin? Půl šestý ráno. No, tak to jsem tady ještě nebyl. To jsi tady byl. Jak jsi sem dopravil? No já pomůži. Takže ani nevíš, jak jsi sem dopravil? Ale mobil mám teda u sebe, já ho mám tady někde hozený v autě. Nestihl jsem ho, kdo ví, to je jediný, co se divím, že si pamatuješ. Ale já jsem takovým autem, ty nemáš lepší auto, já jsem měl takovým autem, hochu. S Maggie jel? To. Mercedes nebo čím? Mercedes. Jo, s Maggie jsi jel, s Maggie. Jo. A měl to volat. Tak chlapi, nechce se podívat na challenge, jo? Jinak, vy jste se nějak představovali? Ještě ne? Okay. Tak, jméno? Nino. Nino? Nino, no Nino. Nino? Jo. To je co jako Nino? Jméno. To je jméno, jo. Tak ty? Já jsem Pepino. Jo, čekaj, ještě jsem nepodal ruku, sorry. Že já jsem nemocnej, ty vole, mě blbě, jak že víš co, mě to ani nemyslí. Švarda Miroslav. Tomáš? Kuba. Kubajs. Švarda Miroslav. Slyší mě, počkej, no. Jdeme, pojď. Hele, máme tady teda vymyslenou takovou challenge. Co to je za zámek tamhle? Nevím. Co? Tady byl opět přemysťovač Vlado. Trénuje? Jo, trénuje. Vlado dostal zase na bušku. Od koho? Co? Já nevím. A byla si tady stěžovat a jeho. Která? Paní, ta, jak říká, paštíka. Jo, ona už je zase tady. Jo. A jsou tam, v tom, ve stanu? Nevím, kde jsou, byla tam u nás v karavanu. Já jsem musel vyhodit. No. Protože Maruška mi to dovolila, že když tam nikoho nechci, tak to může vyhodit. A ona mi řekla, že jsme hajzlové, že nechceme dát napit, ani zakouřit, ona vypadni. Jo. No. Zavolám na vás Vlada. Aha, on přijel na kole. To nevím, až čem přijel, ale odešel po čtyřech. Ale jinak, jsme teď jeli kolem nádraží, tak víš, kdo tam sedí? Tvoje milenka, jedna z milenek, typuji která? Jedna ketu, já jsem s ním mluvil. Jo? Dneska jsem byl pro Ruma. Pro Ruma? Jo.
Takže ty máš i ruma? Už nemám zase. A kdo máš? Jsem vypil. Co? Já jsem ho vypil a byl jsem tam v tom krámu, no. A potkal jsem Jitušku. Tam čau, Ruzo. Ona nezdravně. Mám co ti je? No byla dneska nějaká taková čistá, no. Ona je čistá, jo. On měl nějakou bundu jako světlo, mě připadalo teda. No, to... Světlo bundu, ona je čistá, jo. No nevím, já jsem projížděl, vidím světlá bunda. Co ty Ale ona byla, víš co, taková obrovská koule, takže říkám, aaa, nebo vlastně to, to říkal, počkej, Pavlos. No, Beta kytu. Ty vol, čistá, vole. A ona je furt pod tím. Viděla, vole, roka půl, vole, a ty mi říkáš, že čistá, vole. Hele, je furt pod mostem? Asi jo. No já jsem tam stavoval, nevím jak to je dlouho, je to tam doma je rozházený furt, takže nevím, jestli tam je. No. Ty tady nevím ani jak vypadá mejdlo, tyho. No, ty říkáš čistá. A ty víš, jak vypadá mejdlo? Vím. A kdy jsi na posledně mydlil? Co? No, co? Já nevím co. Celé, ne? Co? Přirození to je jasný, že nula. To vím, že nula. Toho mám za stavárně. Takže ty ani jako si nebereš sebou? Přirození? No, ne. A čím očíš? Co? Ušima. Já jsem rozpíčený. Zase? A tady přišli na tebe tady ty mladíci tě skopat. No, takže pojde na střídačku. Hele, jdu tady. Kdo jde první? Na hlášku, nebo dostat, že tady jsou stížnosti na Meissnera, ne, že na tebe vytáh, vytáh prej kudlu. Ano. Ano? Čus? Dneska ráno o půl pátý. To si vyříč s ním, ne se mnou. A můžu tě říct, že už mě to sralo. No to, že... Si, já jsem nemocná. Ty za ní vytáhl teda fakt kudlu, jo? Jo, a chtěl mě zabít. A já nemíním tohle to dělat. No tak hele, je to tvůj přívěz, tak jestli ho tady nechceš tak ho vyhoď do prdele. Já se teda divím, tamhle vidím, nebudu natáčet se, syna. Musí, já bejt na místě mýho syna, musí, tak už je ráno vykopanej. Skopanej. Můj syn chtěl, ale jenom, že já jsem ho zabránila. Kvůli tomu, no. Protože on byl v base. Můj syn. Jo. A já nemíním, aby tam šel znovu. Jasně. Ale jestli já tebe vytáhnu už, takže ty tady mají snad asi v tom případě už nechceš, ne? Nebo chceš ho tady? Podívej se, já nevím, jestli bude dělat dobrotu. Počkej, a vytáh ho, jakože tě chce bodnout, nebo co? Jo, on řekl, že jestli vím, jak to bolí smrt. Majsere, majsere. Hele, vím, že vláčíš ženský, ale ještě nevytáhnout nůž, to už je docela prdeli. Víš, on dneska o půl pátý přišel, požral jak sliva. Já vím, on nařízne, že jo, ale nebude tady vytáhovat jako... A řadil jak to nádo. Ale natáčím tě, nebo neboj. Ale... Jirka normálně... Kdybych chytli saze a Meissnere, bejt na místě jako syna Marušky, tak jsi už klasicky zdelikvidovaný a jsi prděli pod mostem. Nebo ne, prděli. Protože vytáhnu na ní, už to už je asi vrchol, ne? Řekl, že jestli vím, jak bolí smrt. Tak co teď tady s ním? Ale je to tvůj přívěz, jestli ho tady nechceš, tak si ho klidně vyhoď. Já ho vyhazovat nemůžu, že můj přívěz to není. Aleši. Je to mýho syna. Nebo vlastně ty si ho tady můžeš, jestli ho tady nechceš, tak si ho vyhoď do prděle. Aleši, můžu si s tím chlapem podívej potýkat. Podívej se, Aleši, já jsem chtěl vědět nějakou tak... challenge, ani to nemám náladu. Tyvo. Podívej se, já mám astma a já se nesmím rozšilovat. To je pičus, vole. No tady bys vytáhla na tvůj mámu nůž, jo, tyvo. Jo. Přede mnou. Před ním. Nebej, mámy. Meissnere, Meissnere. Co teď jako, chceš ho tady nebo, já nevím. Na, je to tady vaše? Víš, nejhorší na tom je, že můj syn normálně byl v base a já nepotřebuji, aby šel tam znovu. Jo. Ale já jsem... Říkám, on mlátí ženský, ale ještě na někoho vytovat nůž a ještě na ženskou to už je... A že mi řekl, že to není můj kamarád. Meissnere, Meissnere, pojď se k tomu nějak vyjádřit, to je jako sva píčovina tohle, to ne. Není to píčovina? Já jsem se možná omluvil a umusil se i tobě, je to pravda. Jo. Takže to jako je omluvený? A doufujeme, že se to už v životě nestane, protože já... Meissnere, myslím si, to máš asi poslední varování, poslední varování. Do kamery. Ne, počkej říct do kamery, já si myslím, že to je poslední varování. A ty tady sedí, stojí před tebou, no před náma syn, který vlastně přikyvuje poslední varování a myslím si, že po druhý asi dopadneš si myslím špatně. No, hodně špatně. To mě jasný, kámo. Jasný. Ne, to je píčovina. Majsteros, seš tady za tej víceméně na milost, přečkal jsi tady zimu v pohodě a budeš tady dělat takovouhle píčovinu. Jenomže Aleš, já... Já nevím, ty chce se nám ujezdívat ten challenge, ty vole. Ale, já jsem tady přijel s takovou, jako bych dělal srandu s nima, ty vole. Aleš, můžeš s tebou mluvit? Protože to já... Ne, ne. Jestli to chceš, jsem tak mě tak... Jo, tak počkej. Nebo já to jim takhle tady dám. Hele, zatím si to rozhodneme tu challenge, pojď takhle, no. Pojď stranou. Počkej, ty se nechle to. A doufujeme, že už to nebude. Nebude, nebude. Jestli půjdeš na diskotéku a přijdeš, tak si zpívej.
žužel na diskotéku, jo? Jo, protože přišel z Dezit a byl ožral jak slíva. Dneska jde na diskotéku, jo? Včera byl na diskotéku. Jo. A kam jdeš dneska, ty vole, na diskotéku? Zostal červenou. Jo, ale beru to, že to má poslední vole, výstrahu, poslední výstrahu a pak teda už asi se nechci. Nech tam chtěj, ale ty po mně vstupně, po něj mé a po mně chtěj stovku, jdu do prdele. Kdo to seš ty, který by ho stával? No to je můj syn. On nemusel platit, já jsem musel zaplatit stovku. Baru, že chtěl jít do videosáku, protože jich chtěj taky vzít, ale nemůžu vzít někoho, protože já to natáčím. Znáš pojedu videosáku. Já natáčím ty lidi a oni pak vlastně vybírají a vybrali si i tebe. Samozřejmě místo tam mám, ale přece nemůže být člověk, který nechce být dosáka, chápeš? To bys musel být právě v těch videích, aby oni prostě ty lidi sledujou a potom je vlastně jako vybírají, víš jak, o to se jedná. A jak já si nemám problém, že jo? Ale říkám, proto je natáčím, musíme dělat srandy, že se ti neotevřel. Ono to chvilku bolí, ne tím rychle pak. On to bolí. To použíš takhle a pak BOOM! Ne, Vlado, taky, že by jel Vlado teoreticky, protože nás tam bude 9. Ale Vlado ten zase má doklady. Víš co, čím nás bude víc, to bude větší prdě. O to se jedná. Jo, takže klidně bys tam mohl jít taky, ale prostě musí být známej a my by dosáhná. O to se jíš. Takže si to rozmyslí, já nejde problém. Rozmyslí si to. No. Jo, jasný. To nemá. Ale tak uděláme teda challenge. Uděláme challenge, už jsme se tady dohodli. Takže jsme se dohodli a máš, Majstoros, poslední tady šanci sekat latinu, jinak si myslím, že ty se teda rozhodni, jak jsme se bavili, že budeš takzvaně vykázán, protože hele, a myslím, že s tímto pánem by nebylo radno si zahrávat. On byl 14 let. To jako asi... Kolik jsem byl? 14 let! To je kolik Vánoček? Sešel... Rád, vole. Sešel na červenou silnici, klasicky. Jo. Já jsem přešel dvakrát. Jo? Jo. A ty jsi 14x2, 28. A on to byl ale... ze střílečkou. Uděláme takovou challenge. Nejhorší na tom je, že můj syn tam byl... Nevinně. Skoro. Postral to právník. 17 lety obvinili, no, že ukradl posraný autobus. Víš, dálnici. Autobus? Jenom autobus. No. Jenom autobus. Jenom autobus, to je takový malinká. Počkej, ne dětský autobus, normální autobus. Normální autobus. Tak ty zase jenom autobus a kolik zostal? Jo. Nedostal nic, no, já jsem za autobus. A pak ho no. 68 let. No, takhle šlosar. Nefér. Šlosar. Nefér. Hele, máme tady takovou challenge. Máte o to zájem? Ukážeme teda ceny. No. Máme tam kapičky, a máme tady i pro malušku, máme tam 3 ceny. Ty máš. Jdu do toho. Cenu taky. Jdu do toho. Taky. A co budeme dělat? Jsi oblíbená herečka, která jde do Francie dáma. Aleši, a co budeme dělat? Počkej, to se dozvíš, ale máme tam kapičky, je první cena, pak jsou teda dvě. Dvě ceny jsou víno. Počkej, nedívej se na to, ještě to nevyhrála. Slušně zeptám. Slušně. Drobáky. Ne, drobáky. To nám řekne, co mám dělat. Teď jsme se domlouvali, takže on si to promyslí a jak sem přijdu, tak už mě řekne, jestli ho nebe a není si problém. Aleši, a co máme dělat? Tak poslouchejte, mám tady takový speciální bombony, no, a vlastně, možná to chlapík znáte. Máš to čokoládový? Ne, mají to příchuť alkoholu, alkoholu. A? Příchuť alkoholu, počkej! A kdo uhádne, vlastně, jaký alkohol to má příchuť, obsahuje, tak je první cena a pak jsou další dvě. Tak mi dej jednu tabletu. Asi to se. To je, počkej, tak stačí, jo, jeden. Co? Jakou tabletu? Počkej, jeden. Počkej, já se podívám, jaký to je, jo, vidím to. Taky to vidím, jaký to je. To je nějaký vitamín. Ne. Chceš toho chutnat? Pěkný. To? Jo, můžeš mě natečit. Jo? Tak, a máme tady vlastně teoreticky dalšího herce, který by nám s náma mohl jít do Francie. Ty se jmenuješ jak? Jirka. Jirka, takže budeme říkat Johnny. Přezdívka Johnny. Takže Johnny jde do další challenge, ale bohužel máme jenom 3 ceny, takže bude jedna. Co? To tam je napsáno. Jo, ale vždycky já jsem si to přečet. Já vím, jakou máš příchuť, ale musíš to ochutnat. Dobrý. Tak, půjdeme do toho. A Johnny, máš jo, občanku? Mám. Jo, ne, Johnny. To nějaký pálivý. Co? To nějaký pálivý. Ne, obsahuje to jako příchuť alkoholu. Takže... Já to nerozdělám, já nemám nic. Tak jiný ti dám, jestli to nejde. Kurva, to je pálivý. Tam si je nejklidně, oni jsou takový už přilepaný, jo? No, jo. Tak jakou, jaký je máš? Počkej, já nevím ještě. No. Máš slivovici. Ty máš slivovici? Hmm. Tak počkej, ne, to nesmí plivnout, to musíš celý. Slivovici? Jo. A slivovici jakou?
protože to je, může být slivovice. Česká nebo slivovice slovenská? Já mám, Aleš, já mám něco malinovýho. Malinovýho? Já myslím, já nevím, asi, to se v tom nevyznám. Jo, to a je to slivovice, poznal slivovice. Jo. Ale slivka. Jestli to je česká nebo slovenská, to nemůžu... Správně, majestr uhá slivovici. Já mám malinový. Takže to by bylo co, malinovice? Ježiš, to je. A, jak, a ty máš co? Je to dobrý. A alkohol, jaký, jaký alkohol? Maruško! Ty to máš taky nějaký hnusný? A jaký alkohol? Alkohol? Malý to hrozně. A jaký alkohol? Alkohol? Jakou to má chuť alkoholu? Jo, a já bych tomu řekla. Nesmíš to Maruško vyplynout. Ne, no. Je to modrý? Je to modrý. A vypadá to? Tento mačer. No, panák. Baileys? Okay. Já počkej, jsem modrý. Baileys. Výborně, Baileys. Ty máš Baileys a ty? Alkohol? To není moc dobrý. Má nějakou silu. Ne silovici, já mám Bechera. Becherovku! Takže všichni jste uhádli! Všichni jste uhádli! Kurva, počkej, já se musím pozbírat. Ty jo, to teď s váma. Všichni jste to normálně lidi. Je to ještě nějaký prázdnej? Ne, nebo plnej? Bobor? Nemám. Všichni jste to uhádli! Takže teď jak to vylosujeme? Jo, já mám. Jinak lidi, zeptám se vás, počkej, koho se ptáme, nového herce. Co je dneska za den? No, neděle, ne? Tak, co je dneska za den? Velikonoční neděle. Tak, co je dneska za den? Velikonoční neděle. Zlatá neděle. Co je dneska za den? Velikonoční neděle. Kdo to řek? Já. April! To jsou nejhnusnější, nejtisnější bombony světa. Takže to nemělo žádnou příchuť alkoholu, to byl prostě samozřejmě apríl! Apríl je dneska! Ježiši! Prvního! Americký hnusný bombony, vy to znáte? To je nejhnusnější, co ne, jste. Takže to nebylo, to byl prostě joke. Takže to je pro vás pro všechny tady... Něco jako Bifer. Jo? Ale jsou to nějaký prostě, podívej, Toxic, to jsou jakoby nejhnusnější bombony. To je jako zdravý? Ne, jako zdravý, to je bombon, to je taková sranda, jako i joke. Protože dneska bylo prvního apríla, tak jsme udělali apríl. Pro vás jste tady, musíte se nějak rozdělit. Máte tady jednoho rumíčka a dvakrát vajnost a vy jste vlastně taky dali vajnost, že jo, dva? A to je pro koho? To je jenom pro majestra nebo pro všechny? Tak, pro všechny! Řekni to! Pro všechny to! Pro všechny! Liboros, je to pro všechny! Děkujem! Pro všechny! Ale ještě... No, takže pro všechny tady, no. Můžu ještě... Robišu, pozdravuju. Ozvi se. Jsi můj brat, on je hodně, bezďák. Jako já. Jinak ty včera prý bylo trošku v kávočku, proto jste šel na diskotéku, jsem slyšel. Nedával jsem to. Hele, takže tady máte vlastně dva vajnosy, rumíčka a další dva vajnosy. Kde to je? To už jsi z majstra schoval? Ty dva vajnosy jsou tady pro vás, pro všechny. Jo. Ale plus další dva, on ještě dostal. Od chlapáku. Už to má schovaný, no. Aleši, a ty něco jsem slyšela, že prý chceš, abych já šla s tebou do krámu. Do krámu? No. Do Francie, ty krávo. Do Francie. Neříkej mi krávo, ty krávo. Já říkám krávne. To půjdeme týden předtím budu kupovat. Já jsem říkala, že teď ne. Ne, týden předtím budeme kupovat všem, kdo pojede, protože je to za zhruba 6 až 7 týdnů. Jo. Jo, takže týden předtím. A kdy to bude? Konec května. Konec května. Plavky, všichni dostanete takovýhle hadry, moje hadry, ty to znáš, ty to máš. Plavky, opalovací krémy, alkohol zadarmo, kuřivo zadarmo, jídlo zadarmo. Co? Do moře nepůjdu. Proč ne? Tam jsou žraloci. Čekník se Santropé, samozřejmě Meissner tam bude. No už nevím, co ani dělat, to bude hrozný. Hele, doufám, že to platí a pojedete teda. Jedu. Jo? Jo. Ale neletím. Ne, jenom dodávkou. Na to je potřeba jenom občanka. Aleši! Jede s náma teda. A víš, to jsem... Může? No. Není s tím problémost. Aleši. Takže lidi, máme tady dalšího herce. Samozřejmě on teď dneska poprvé takovej úplně, můžu říct, zaskočený. Ale uvidíte brutální show, protože to je zabiják a je to kickboxer. Můžeme to říct. Tak, to pak uvidíme další udě. A víš, že já sedím s Meissnerem zádu. Jo, vy dva zádu? Jo. Ty vole, to bude hrozný. Hele, takže my jdeme. A hlavně Meissneros, nedělej píčoviny. Jo, nedělej píčoviny, Meissneros, nedělej píčoviny. Jebej. Jseš tady v pohodě, ať tam chlapne dovolená. Jo, poslouchejte, vítěz vlastně z té Francie, kde je jeden vítěz, který předvede největší show, ten pojede se mnou v červnu, a ty asi víš kam, ale nebudu říkat, je to, neříkej, je to lepší než Dubaj, ale to je už na pas. To je na...
Ale kdo před mnou největší show? Francie je jasná, tu máte jasnou. Já jim tam ukážu jenom, chůl, že to se lítá, víš? Viděl jsi někdy... Ale to pak budou hlasovat fanouškové. Dobrý, viděl jsi někdy čura z Eiffelovky? Tak to uvidíš. Aleši. To je jasný, no. Aleši, ať to se lítá. Potom vlastně vítěz. Všichni pojedeme do Francie a fanouškové budou hlasovat, kdo udělá největší show, tak ten jeden se mnou pojede na dovolenou snů k moři, no. Speciálně. A to znamená, že poletí. To by se pak letělo. Ještě. No to ne. Ještě jsem náhodou potkal tu kuru Moniku. Dlouho jsem ji neviděl. Já vím, kam chodí. Jo. Jde do cvárna. Čau, jebejte a počítám s váma, jo? Tam je obklíčená cigošema. No, to je klasicky. Hele, čau a jebejte. Jebej! Hele, a kdyby něco, ty ten telefon máš, majster to má přinosil zítra, majsterovi, jo? Zdar! Aleši, čau! Čau, jebej! Jebingos! Tak, chlapáci, chcete něco říct tady k tomu, k té situaci? Asi ani ne. Co? Asi ani ne. Hele, samozřejmě to byl takový joke, protože dneska žijou 1. apríla, oni to úplně nepochopili a každý se snažil říct nějaký alkohol, že jo? Což samozřejmě bylo vtipný. No, jinak teda k tomu Majsnerosovi, hele, to tady jsou brikulosy, hele, on tady vytáhl nějaký nůž, ale zase já ho teda můžu malinko omluvit, protože byl v těžkým káočku. Takže jako, víš co, jako je to omluvit, je to asi blbá omluva, ale prostě, nevím, no. Dobrý, takže chlapáci, vidíte kam jste přijeli? Z Hradce. A nepsali jste s někdo se mnou? Vůbec. Tále Kuba psal. Ne, protože vlastně psal na fanpage, vole, plno lidí, že přijedou. Já jsem říkal, že dneska je mě blbě, nejdu ani do práce, takže... Tak, chcete někoho pozdravit? Tak každý si ještě někoho pozdraví. Pepu Lohnickýho. Pepu Lohnický, Pepa vyskoč! Nevím koho. Kočku nějakou. Všechny zdraví. První ženská, která tě napadne. Pamela Anderson! Jo, třeba. Tak pojď ty. Tyhle, všechny z Hradce, co chodí do Auparku, protože to jsou děcka. Jo. Jo, protože zdravíš? Jo. Tak a ty jsi ještě neřek. Ty vole, třeba, já nevím, koho. Třeba můj mámu. Ahoj mami! Ale zdarej mejte! Jebej! Čus. Tak a my tady ještě si něco řekneme s Pablosem malinko. Můžu se vrátit k té včerejší akci? No. Jelikož vlastně já jsem psal Psychovi, ahoj Psycho, asi 4 zprávy na Messenger, potom jsem mu psal i na klasický jako telefon SMSku, kdy tam budou, kolik přijede ta Felas, v kolik přijede nebo kdy přijede ta Felas, ta skupina těch lidí, abych vzal plakatosti, natočil a tak dále. A Psycho mě neodepisoval vůbec nic, takže jsem si říkal, asi to padá, nebo nevím, co se stalo. Každopádně před 11 hodinou jsem měl hovor, nebo zvonil mě telefon, pojď si ještě sednout, nebo z Psychovýho telefonu, takže já jsem se válel, normálně doma jsem ležel. Tvoj. Ležel jsem klasicky u televizi, protože že rýmička, paralén, píčovina. A tak jsem to vytíp. A píšu mu, kámo, co se děje, co potřebuješ, a vlastně mě odepsala Maggie. Tady Maggie, přijedeš. A já, hele, nepřijedu, je mě blbě, prostě seru na to. Neozvali jste se, takže prostě adios amigos. Kdy tedy Psycho se Maggie nabrali Majsnerosa? Dejni asi jo, nabrali Majsnerosa. Tak, a ty jsi tam vlastně přijel, už tam byli? Já jsem tam pak přijel, mě teda psali, přijedu taky, tak jsem teda přijel taxíkem, no. Tak, ta Felas přijela v jakém počtu? Nula. Nepřijela jako by nikdo, no, vůbec nikdo. Takže Felas nepřijela. Ty teda můžeš malinko nastínit tu situaci, protože tam proběhla taková akcička, takzvaná obrovská facanička, nebo obrovský facanos přes celou palicos, která plesklo na celou Dizos. Tak nějak, no, protože... Můžeš se malinko k tomu vyjádřit? Protože pan Psycho tam zapomněl telefon na lavičce. Aha. A furt nabaloval Maggie, že jo, furt jako na Maggie, jako jaký má rád, jak s ní chce bejt, tak s ní jak to, no, jakoby... dělá kvůli ní, nikoho jiného nemá a tak. No. No a on tam vlezla klasicky, no a viděla to všechno, jak píše slečnám a všechno. Jak se dělá chudáčka, jak se chce zabít, pokud někdo nepřijede a jak jsme všichni na něj zlí. Takže a... Psycho jde tak trošku jakoby psychovidíračku? No, možná trošku jo, no. A dokonce mě chtěl zabít.
Tebe taky? No. Ale jo, tebo, já nevím, jestli mě taky. Každopádně teda asi slečny, který si s ním píšou, on asi se, nebo vědí, o koho se jedná, by si zřejmě měli dát asi pozor trošičku. Trošku jo, no. Trošku jako pozor a takzvaně nenaletět. Jo, slečny, nenalítávejte. Samozřejmě říkají se tomu takzvané růžové brýle. Takzvaný brýle, no, růžový. Nenasazujte si růžové brýle a trošičku myslete hlavou a ne tím, počkej, jak bych to řekl slušně. Vagina je slušně? Jo. Vagínou, vagínou. Jinak teda aktuálně Psycho je... Na hotýlku ještě, údajně. Tak. Do úterka. Do úterka. Uvidíme, jestli to prodlouží, nebo neprodlouží, jak to všechno bude, jestli přijede ta Falas a vlastně můžeme říct, že vymydlí Pardubice? Tak nějak, no. Hlavně na mě se chystej teda, hlavně na mě. Já teda nevím, když tak, že by se mohli stavit, já tam mám myslím 3 nebo 4 mejdla, takový starší, oni jako už moc nevonějí, ale na tu mydličku myslím, že by to stačilo, no, na to namydlení. Já mu to napíšu. Tak, hele, jinak tady tu situaci, viděli jste tam teda nového herce, on to je syn Marušky, ale úplně s tím vůbec nemám problém, aby ho s náma. Vlastně já se pak se tam domlouval stranou, já jsem to teda nechal puštěný, že Majsneros má poslední šanci a pokud udělá s jinou píčovinu, tak asi... Ač teda byl nachlastanej, Majsneros, ale tohle to se nedělá. To se nedělá, no. Vůbec si neměl dovolit, to vůbec. Tak. Tak si myslíš, že říct na závěr, Ros? Pozdravím ještě sestru, psal jsem si svou sestrou. Jinak tvoje sestra ten má jako Čanda. My jsme mohli hodit taky do videosáku. No. Když bude sestro! Chtít, když bude chtít, tak jo, tak segra, tak... Sestru, už bychom ho mohli hodit do videosáku. Takže zdravíme celou rodinu, Pavlose. Moje fanoušky hlavně. Fanoušky. Psycha fanoušky. Psycha fanoušky taky, samotný Psycha zdravíme. Samotný Psycha. Megi, všechny. Megi. Tam tu nebudeme asi jak ti posílat ty zkazy, to nebudeme zdravit. Jo, slečnu Klaudii taky pozdravíme. Ale můžete na závěr vyspíchnout ten jeden zkaz. Ne, radši. Pojď to sem, ty vole. Že to lidi chcete vědět. Tak a na závěr vlastně faninka Pavlose, která mu posílá zamilovaný vzkazíček. Zamilovaný a tím to vlastně dneska ukončíme. Já se půjdu klasicky válet, normálně s ženou, romantika. Já jsem vůbec nečekal, že kolega řekne, že si dneska vezme noční. Protože žena mě říkala, zkus mu napsat a já to si neveme. Už to máš? Jo. Tak. Já jsem chtěl, aby víš co, aby nebylo hluché místo. Tak, pustím, tak poslouchejte lidi. Vynikající. Já si myslím, že jsi velice oblíbený. Já jsem velice oblíbený. A samozřejmě patříš do Robinsonového tranzitu. To je jasný, jo. Takže se mějte a co klasicky? Jebejte. Klasicky.